Si ukážeme, co na vás v našem ateliéru čeká. Začneme tady s tou bohoscénou, která je taková světlá, jemná, dobrý na focení v takovém tom bohemském duchu. Pak se můžeme přesunout k tady té dreamy scéně, která je lepší na takovýto párový focení. A nebo pokud máte zájem o něco elegantnějšího, tak je tady obsidian scéna. Tajemný focení s moc hezkou texturou na pozadí. Pokud máte zájem zase o něco lehčího, tak máme tady black scénu s gaučem, pěkně nasvícenou. Pak přichází klasika, a to je tady fotostudio dobrý na focení figurálek, produktů a podobně, s plátnama na pozadí. Máte tady k dispozici bílý, černý, zelený nebo rudý. Jako další je tady boudoir, když chcete třeba něco intimního, smyslného, tak to je přesně pro vás. Obraz, koberec, pěkný světlo z bokem. Pak tu máme svěží a hravou scénu floral, kde máte pěknou kompozici z kytek, ohňatý polštáře a postel. A na co jsme fakt pyšní, tak je tato scéna Cosmic, pokud máte rádi takový ten futuristický vibe a rádi experimentujete. To by mělo být všechno a těšíme se na vás.